sociální pracovnice z Otrokovic získali ocenění Zlínského kraje. Masarykova základní škola oslavila 30 let nové školní budovy. A Otrokovice jsou první v republice, kde studenti vozí seniory elektrorikšou. Dobrý den, vítejte u zpravodajství televize Otrokovice. 6 osobností, které pracují v sociálních službách, ocenil Zlínský kraj při slavnostním ceremoniálu ve Zlínské Baťově vile. Mezi vyznamenanými byly i 2 zástupkyně sociálních organizací z Otrokovic. Jitka Švajdová z Charity svaté Anežky Otrokovice a Klára Jašková ze seniorů. Pocity velmi příjemné, milé, jsem ráda za takové ocenění. Na starosti mám právě, jak bylo řečeno, klienty, kteří mají problémy s dluhy, exekucemi, jiné sociální problémy, takže se snažím jim co nejlépe poradit a pomoci. Ta práce je určitě náročná, kde hledáte relaxaci a ten náboj? Kde hledám relaxaci doma v rodině a při domácích pracech, práci na zahradě a podobně a mezi kamarády, známými. Cítím se výborně, je to úžasné ocenění, takže moc si toho vážím. Už za samotné nominace jsem byla velice nadšená a tak tím, že to teda vyšlo a to ocenění jsem získala, tak je to velká jako taková životní zkušenost, taková odměna vlastně za tu práci. Co je na té práci nejtěžší? Asi nejtěžší je jakoby to, že je to práce s lidmi, takže komunikace s lidmi, tak vyžaduje to určitou dávku právě té trpělivosti a té empatie, když pracujeme s rodinami i jako s obyvateli toho domova, ale myslím si, že jako se to dá zvládnout dobře, protože máme velice jako obyvatele, s kterými se dá dobře vidět i rodiny, takže všechno funguje jako obou straně, bych řekla, v naší spokojenosti. Já jsem dnešního dne potěšen, kdy vlastně na oceňování pracovníků v sociálních službách byly z města Otrokovice z jeho území oceněny 2 dámy, paní Švajdová z Charity Anežky a paní Jašková ze seniorů, čímž opravdu potěšili mě, znamená to, že ty služby v Otrokovici jsou na vynikající úrovni, obě dámy jsou obětavé a jsem hrdý na ně a vážím si jejich práce a přejím, aby se jim dařilo, aby byli měli takový ten elán, nadšení, protože práce v sociálních službách není zrovna jednoduchá ani lehká, takže jim patří to hlavní poděkování a těším se na naše spolupráci. Tradičním dnem bez aut vyvrcholil minulou sobotu v Otrokovicích Evropský týden mobility. Celou řadu akcí pro školáky, předškoláky i širokou veřejnost zorganizoval ve spolupráci s městem Otrokovice Dům dětí a mládeže Sluníčko. A slunečné paprsky také po celý týden přispívaly k pohodové atmosféře. Minulý týden v Otrokovicích proběhl Evropský týden mobility. Byla to týdenní akce, kdy od pondělí začaly akce i pro seniory, pro děti. Byly vlastně akce na dopravním hřišti pro seniory, byly speciální akce, kde byly seznamováni opravdu s novými pravidly silničního provozu. Závěr byl v sobotu tady před městskou poliklinikou, kdy bylo vlastně takové dětské odpoledne. Takže počasí nám ještě přálo, vyšlo to. A jsem rád, že proběhlo to v pořádku, že byla i dětská policie, v pátek byl benefit, byla městská hromadná doprava zdarma, lidi to opravdu využívali, takže já jsem spokojený a určitě tato akce má význam zúčastňovat se této akce a podporovat ji v dalších letech. Chtěl bych samozřejmě poděkovat zejména Domu dětí a mládeže Sluníčko, kteří se na těchto akcích podíleli, zejména na tom závěrečném dni, takže jim patří velké poděkování. Evropský týden mobility byl fantastický, už jenom proto, že jsme nabízeli různorodé činnosti pro všechny věkové skupiny, spolupráce našeho Domu dětí a mládeže Sluníčko v Otrokovicích, úžasná s městem, vzájemně jsme plánovali, doplňovali činnosti, také velkou měrou přispělo krásné počasí, takže jsme se mohli setkávat na sluníčku a i mimo něj se sluníčkem, což bylo příjemné, bylo teplo, ranní snídaně fantastické, sice na můj vkus trošku brzo, ale prima. Lidi využívali akce, využívali se akce v parku, u polikliniky, využívali se akce na dopravním hřišti, takže nebyla to jenom zábava, ale bylo to také doplnění vědomostí. Ale líbilo se mi i to, že lidi přijali to, že se dá doprava a přeprava kombinovat.
Takže u těch dětí jsme pozorovali to, že nechodili jenom pěšky, ale taky tam třeba byla koloběžka, kolo. Rodiče se zapojovali, takže opravdu kombinace té přepravy do zaměstnání nebo prostě vůbec celkově po tom městě byla fajn. Také jsme zažili jízdu na koni, takže si myslím, že i toto mohlo být zajímavé a přínosem pro všechny, kteří si to vyzkoušeli a nebo zhlédli ukázku tady této činnosti. Myslím si, že cíle byly naplněné, že jsme z veřejnosti zažili krásné chvíle a také jsme se něco dozvěděli. Bylo to prima a těšíme se a plánujeme už novou akci a připravujeme také akce pro tady tento týden, který bude zase v roce 2019 ve stejném týdnu a zase ve stejném měsíci v září. Informace budou rychlé, budou přesné a pokud by byla zase nějaká změna, včas budeme informovat. Bylo to prima. Kulatých 30 let slaví letos základní škola Tomáše Garrigua Masaryka od otevření své nové školní budovy. Při této příležitosti se v Otrokovické besedě konala slavnostní akademie, při které se před nabitým sálem představili žáci se svými vystoupeními. Součástí akce je i výstava výtvarných prací v předsálí kulturního domu. My jsme z toho byli včera tak trošku nervózní, protože jsme včera dolaďovali ten program a dneska dopoledne byla generálka, takže jsme z toho byli, jak to dopadne, jsme všichni čekali. Ale já myslím, že se nám to velice povedlo a já opravdu znovu musím poděkovat všem svým kolegům, všem účinkujícím. A znovu musím zopakovat to, co jsem řekla, že i když se nám mnohdy spousta věcí nepovede a máme spoustu problémů a starostí, tak vím, že za sebou mám kolektiv prostě bezvadných lidí a že když přijde na věc, tak se na ně vždycky můžu spolehnout. A toto je prostě jedna z věcí, která se nám prostě povedla, takže se chválme. Není obvyklé, aby v Otrokovické besedě byly doslova našlapané oba dva sály. Jste ráda, že přišli rodiče? Jsem ráda, že přišli rodiče. My jsme tak skrytu doufali, že jich bude tolik, ale viděla jsem tady babičky, dědečky, viděla jsem tady naše bývalé absolventy. Takže mě to těší, že prostě se přijdou podívat, že přijdou podpořit a těší mě to, že vlastně i přesto, že už tady nejsou, že prostě nejsou našimi žáky, či cokoliv, že nám zachovávají přízeň a že na tu naši školu asi vzpomínají rádi, anebo že současní žáci do ní rádi chodí. Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka měla takové specifikum, že se hodně věnovala těm dětem, co do smyslu rozvíje jejich osobností, jejich předpokladů. A ta škola pořád tuto tradici má, ať už to bylo za paní magistry Aujeské, kterou jsem poznal jako ředitelku této školy, tak za paní magistry Zakopalové. Je tam dobrý kolektiv pedagogů, kteří bych skoro si dovolil říct, že se rozdávají svým žákům a ty děti to vrací to tou aktivitou a my jsme to dneska tady viděli, prostě, že připravili si to vystoupení, udělali si tu akademii, prostě oslavili si to 30. výročí této školy v nové budově a já bych přál té škole, aby právě takový ten tvořivý duch, taková ta kreativita, která tam je a prostě zápal a pohoda, aby to bylo pořád, aby to vydrželo, aby tam bylo spousta dobrých, nadaných žáků, talentovaných a když náhodou až tak třeba se jim nedaří, tak aby byli snaživí a aby vraceli svým učitelům to, co očekávám, že nadále bude, že se jim budou věnovat, že se jim budou, tak říkají, rozdávat, že se budou snažit rozvíjet jejich osobnost a připravit jich do života a vytvořit ten vztah, že se budou vracet k té škole jako absolventi, budou té škole pomáhat, fandit podle toho, kde budou moci a tak dál. A že ta škola prostě tento dobrý duch tvořivý bude mít nadále. Takže přeju všem hodně štěstí, hodně radosti z úspěchů společných ze společného díla. Do nové role byli v základní škole Trávníky slavnostně uvedeni noví žáci. V tamní tělocvičně se stejně jako každý rok uskutečnilo pasování prvňáčků. Průvodci ceremoniálem se stali jejich starší spolužáci a patroni z devátých tříd. Pasování prvňáčků patří už mezi naše tradiční akce, bez kterých si vlastně nedokážeme začátek školního roku představit. Je to vlastně součást projektu, který máme nazvaný Máme nové kamarády, no a je to už asi
Osmý rok se opakující spolupráce vždycky žáků nejvyšších 9. ročníku s těmi nejmenšími. No a tím při tom pasování vlastně se z těch malých nesmělých prvňáčků stanou opravdoví žáci, no a tady tím procesem je provedou jejich deváťáci jako patroni. Bez těch rodičů by to taky nebylo ono, jsme rádi, aby rodiče vlastně chodili do školy co nejčastěji a je fajn, že právě před těmi rodiči ti prvňáci ukázali, že už za ty první 3 týdny se tady ve škole zorientovali, že se nebojí, že mají každý svého kámoše, no a vrcholem toho bylo, že vlastně i za ty první 3 týdny dokázali prvňáci s deváťákama nacvičit společné vystoupení a bylo to fajn a byl to dobrý signál pro rodiče, že se vlastně děcka ve škole nemusí bát. Otrokovice, Dubnice nad Váhom, maďarský Vác a polské Zavadskije. To jsou 4 partnerská města z Vyšegradské skupiny, která spolu tvoří již dlouhodobý svazek. Jak se za poslední roky tato spolupráce vyvíjela, jsme se zeptali starosty města Otrokovice. Budování partnerských vztahů k městům
jiným, které se vyskytují v této oblasti střední Evropy, má svou historii a dá se říct, té novodobé historii vznikaly od roku 1999, kdy pan doktor Mišák, tehdejší starosta, uzavřel smlouvu o partnerství s Dubnicí, se Slovenskou. Je to přirozené, protože to bylo v době, kdy se rozpadla Československá republika a byla snaha zdůraznit, že vztahy mezi Čechy a Slováky jsou na dobré úrovni, takže to byl jakoby první počinek. Potom následně byla uzavřena v roce 2006 další partnerská smlouva, tentokrát s polským Zawadzkim. Tuto smlouvu také uzavíral pan doktor Mišák a následná smlouva byla uzavřena v roce 2014 a jednalo se o partnerskou smlouvu s maďarským Vácem. Dá se říci, že takto se uzavřela Visegrádská čtyřka a my jsme si řekli takové ty hlavní zásady vzájemné spolupráce. V prvé řadě jsme jednoznačně deklarovali, že partnerské smlouvy nemají sloužit k tomu, aby se politici setkávali. Naší snahou bylo, aby jednotlivé skupiny, zájmové skupiny z jednotlivých měst navázaly vzájemně spolupráci. A naším cílem bylo, že bychom si přáli, aby které další aktivity, ať už sportovní nebo v té kulturní oblasti, ať už pro seniory nebo děti, probíhaly v takovém neformálním duchu a že město už nemusí být u každé takové akce, protože samozřejmě na městech po každém volebním období může dojít k změně a může nastat situace, že třeba o tu spolupráci nebude až takový zájem, ale ona už bude nějakým způsobem žít svým životem v rámci těch jednotlivých, dejme tomu, sportovních klubů nebo kulturních zařízení. Tak už toho vidíme, že prostě ta spolupráce funguje a my bychom si moc a moc přáli, aby pokračovala dál, aby nebyla závislá na politicích, kteří se holnopé radníci střídají, ale na lidech. A teď mám pocit, že hodně z těch akcí právě už si žijí svým životem a komunikují mezi sebou ti, kteří obstarávají akce a zvou partnery z těchto partnerských měst, tak snad, a plně tomu věřím, že takto to bude nastaveno i dále. Ojedinělý projekt začal svůj život v Otrokovickém senioru. Ve spolupráci s městem, zdejším gymnáziem i dalšími institucemi se podařilo pořídit elektrickou rikšu. A právě díky ní mohou seniori vyjíždět na procházky městem. Za řidiče jim slouží právě studenti Otrokovického gymnázia. Sloužit bude našim 150 uživatelům, ale těm, kteří budou mít zájem samozřejmě se na elektrokole ze studenty místního gymnázia projet. Projekt začal tak, že pan Leoš Hrádek, který tady dnes je na slavnostním uvedení té rikši, přišel z Dánska s touto myšlenkou, že by bylo fajn pro naše seniory v České republice přivést tuto myšlenku elektrokola. Navázal spolupráci s firmou Cyklospeciality v Brně a dohodli vlastně možnost zahraničí tyto rikši přivážet. Vyšel o tom fajn článek, dělala se nějaká promo jízda na kolech Českou republikou, to zachytil pan ředitel Kramář, protože já jsem v té době ještě nebyla na půdě senioru. A protože jsem ve školské radě gymnázia a měli jsme spolu kontakt a první dny, kdy jsem vlastně byla ve funkci, mě pan ředitel s tou myšlenkou seznámil a mě to docela nadchlo, takže jsme začali na té možnosti vlastně zakoupení elektrorikši pro senior pracovat. Sbíral jsem informace na internetu o projektech, které by mě mohly lákat do budoucna. Tohle to není můj první projekt dobrovolnictví, jezdím na kole proto, abych pomáhal. Ale tohle je něco, co mě přesáhlo, takže jsem se rozhodl po zjištění, že v České republice nic takového ještě nikdo neorganizuje, že se o to pokusím sám. A zjistil jsem, že mám spřízněné duše, jsou dva kluci, kteří mi s tím pomáhají, Olda Čepelka a Honza, kteří mi
vyšli vstříc a ty první informace, co jsme dávali dohromady, jak vůbec začít, jsme opravdu sepsali během jednoho měsíce. A po zhlédnutí videí, které natočili zřizovatelé z Dánska, z dánské Koraně, tak jsme se proto absolutně nadchli, no a pak už nezbývalo nic jiného, než vytvořit nějaké webové rozhraní s informativním charakterem, abychom mohli na ně poukázat a aby si zřizovatelé těchto ústavů ty informace byli schopni přezít. A spousta telefonátů, e-mailové korespondence právě na ty místa, která jsou důležitá, aby se to vědělo. Já jsem samozřejmě velmi mile překvapen, že relativně v krátké době paní ředitelka přišla s tímto projektem, protože když člověk přijde do takové pozice, tak nejprve samozřejmě si ošahává ten terén a ona to zvládla ve velice krátké době a přišla s projektem, který mě osobně natchnul, protože to vnímám jakoby synergii několika pozitivních věcí. Jedná se o rikšu, jedná se o to, že tu rikšu obsluhují žáci našeho Trokovického gymnázia a dá se říct, že tam dochází k té komunikaci mezi seniory a právě studenty, což je pro vnímání mezigenerační velmi důležité. Jak bylo těžké přesvědčit studenty k této akci? Svým způsobem pro mě maličko překvapení možná větší, než jsem čekal, protože když jsme ten projekt s paní ředitelkou vymýšleli, tak jsme si říkali, no tak jsme úplně první v republice, dáme vám možnost s těmi seniory komunikovat přitom velmi netradiční formou a mysleli jsme si, že to vyvolá velké nadšení. Žáci na začátku byli maličko skeptičtí, protože měli pocit, že je nutíme v úvozovkách, nutíme, když jsme to nechali na bázi dobrovolnosti, k tomu, že mají chodit do seniorů, mají se o ty naše starší spoluobčany starat, ale postupem doby jakoby roztáli, pochopili, že jim nabízíme variantu velmi unikátní a svým způsobem krásnou. A v okamžiku, kdy jsme teda opravdu už tu rikšu sem dovezli a řekli, a teď chceme ty dobrovolníky, ale měli jsme požadavek, aby to byli 18-letí, takže jsme měli naraz 18 studentů, kteří řekli ano, my se toho zúčastníme, my se půjdeme podívat. A když jsem se jich ptal po té první zkušební jízdě, když to tady zkoušeli na parkovišti nejprve a pak dokonce i s některými seniory, tak obrovské nadšení, protože naraz zjistili, že opravdu je to něco, co jim přináší velký zážitek. A já si myslím, že ten projekt má velkou budoucnost, protože to právě otvírá takové ty brány mezi tou starší generací a těmi mladšími, protože říkám, to se trošku ztrácí v té společnosti. A na závěr ještě jedno výročí. Tentokrát je to 25 let. A právě čtvrtstoletí od svého založení slaví letos Otrokovická naděje. A při té příležitosti uspořádala pro své klienty soukromou slavnost. Program byl hlavně setkání, spousta aktivit od nejrůznějších zážitkových věcí, poznávacích, soutěžních. Byli tady veteráni, takže se měli možnost projet veterány. To nejdůležitější bylo ale popovídat si společně a taky sníst dobré jídlo. Jaké chystáte akce ještě v letošním roce? Tak čeká nás kabelkový veletrh, to je především hlavní akce podzimu, proběhne na Otrokovické besedě a lidé z Otrokovic nám už v tuto chvíli mohou nosit kabelky na sběrná místa, které anoncujeme v rámci Otrokovic, jsou na Pleďátech, na Letácích, budeme vděční. To byla poslední aktuální zpráva, těším se zase příště, na viděnou.